Ahoj, tady Anička Didi, já se vám hlásím z mé kuchyně, stále bez stepek. Dneska si uděláme tejky Eni, která je na konci šimšemu a je malinko jiná. Ne, že by byla těžší, to já si nemyslím, a nehledě na to, že vy ostatně zvládnete úplně v pohodě. A myslím si, že jsme to i dělali, ale nějak jsme to vždycky nedodělali, takže bych byla ráda, kdyby se to společně teďka naučili, tak jdeme na to. Tak jo, začínáme normální tejky Eni. Jak jistě víme, začíná to na se Dům os, kdy udělám hop hop, pravá leva, pravý nožky, hop hop, super. Ještě jednou, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5, 6, na posled, výborně. A teďka jedeme dál tejky Eni. Brush, krop, step, brush, krop, dvakrát. A potom se zastavím, udělám stop. Super, tak na počítání, jo. 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři, stop. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři, čtyř, pět. To čekáme, pět. A pak je 6 a 7. Padám, padám. Poslechněte si to celý. 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři, čtyř, pět. Kdo jistě slyšel pořádně, skončila jsem na slovice se z čísla 7. A jak jistě víme, dům os, už zase začíná další tejky Eni, takže to bude vypadat takhle. 5, 6, se, dům osm, raz, dva, tři, čtyř, pět, hýl, a tejky Eni. Dům osm, raz, dva, tři, čtyř. Super. Tak jo. Takhle to mám třikrát za sebou. Ale poprvé, když jdeme, tak máme a se, šest, a se. Když jdeme po druhé, máme hop, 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 po špičkách. A co máme u toho? Takže to vypadá takhle. Jdu. 5, 6, se. Jdu osm, raz, dva, tři, čtyř, pět, a 6 a 7. Super. Takže po třetí mám pádí, pa, pa, pí, pa, pa, stop. A zase dopředu, protože po třetí jdeme dopředu. Pí, pí, pí. Takže třikrát za sebou. 5, 6, se. Jdu osm, raz, dva, tři, čtyř, pět. Hý, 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 teď jiný. Hop, hop, pam, pam. Tím pádám, stop, nic, hop, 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 po třetí, pěkný, stop, jihýl a break, pevně vždycky po šimšemu, že jo, step, to, týda, týda, pa, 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 famózní, úžasný, skvělý. Takže, jak to spojit s boogie back, protože to následuje po Shorty George. Mám. Shorty George. Osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Se. A jak jistě slyšíte, zase končím na se. Z číslovky 7, že jo? A na dům os. Se, dům os. Začínáte jen. Takže už na té noze stojím. A rovno udělám pět jení a začnu tím. Jo? Takže to dáme od boogie back čtyřikrát, napojíme Shorty George a až budeme na konci Shorty George, tak začneme dělat tuto tu novou tejky Eni, jo? 5, 6, 7, boogie back. 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6. A boogie back, a pardon, to jsem pokazala ještě jednou. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5. Shorty George, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, se, jdu osm, raz, dva, tři, stop, hýl, pádám, pádám, po druhé, pádám, týdadam, stop, po špičkách, hop,